Tož vážení přátelé, zdravím vás a vítám vás zde z tohoto naprosto unikátního místa, které ještě se jmenuje, jak se jmenuje? Rožumberk nad Vltavou, tamhle je slavný hrad a hlavně jsme zde v době, kdy je sněhová kalamita, která je opravdu velmi kalamitní. Kalamitní stav se vyznačuje tím, že je zde více sněhu, než kdy bylo. Tady před námi je zrovna obrovská hromada jaksi sněhu a vybral jsem schválně toto místo na úvod, jenom abychom se podívali i na místa, na která normálně běžní turisté nechodí. Akorát nevím, jak se tam dostaneme, protože sněhová kalamita se vyznačuje tím, že sněhu je opravdu velice, velice hodně. Nicméně to zvládnem. No, musím překonat. Už jsem tady. Tak. Kalamitní stav. Já jsem chtěl ukázat hlavně toto i tady svému kolegovi, který chce zůstat nenápadný. Tady je totiž, pane kolego, vyhlídka pana Šalamouna, autora Psa Fíka a zdejšího chalupáře, kterýž to zde podle očekávání někde má prostě chalupu asi. Ano, to je z toho večerníčku, Maxi Pes Fík, jo. No a radnice to má 200 metrů, horní dvořiště 8 km, vyšší pro 9 km. Jiný náš pan kolega tvrdil, že to je 7 km, takže bude asi velice potěšen, možná zklamán. A pan Šalamoun právě přijíždí, ne, to asi není pan Šalamoun, no, WC je 3 minuty tímto směrem, přířez a tak dále. Jo, Lipno 14 km a tak dále, tamhle směr Paříž a další, každopádně zde je taková cedulka. Zde ještě jedna cedulka, která je zasněžená. A říká, už to mám v rukávu. A říká tam vůbec nic, protože ani není nic napsáno. Tak to je lehké zklamání. No a tamhle ještě nějaká zvonička, ale pozor, hlavně zde je unikátní meteorologická stanice, kterou někteří asi znají z různých internetových jaksi vyhlídek a tak dále. Zde totiž to je, pane kolego, jenom abych vás upozornil, toto je meteorologická stanice, která nám udává, jaké je počasí. Zde je návod. Jo. Je-li pro vás suchý, je krásné počasí. Sám můžeš posoudit, jestli to odpovídá nebo ne. Není krásné počasí. Ne, není. Je-li pro vás vlhký, tak mrholí. Je-li pro vás mokrý, prší. Je-li pro vás klidu a svislé, bezvětří. To by tak mohlo odpovídat. Je-li pro vás v pohybu, fouká vítr. Počkej, vyzkoušíme. Ano, vydrž, a děkuji velice za asistenci. Moment, vyzkoušíme vítr. A, houpe se. Jo, takhle vypadá vítr. Je-li pro vás ve vodorovné poloze, je vichřice. To naštěstí není. Je-li pro vás naprosto stuhlý, mrzne. Jako, nevím, podle čeho to poznat. To zjistíme později. Není-li pro vás vidět, je mlha. Hýbe-li se pro vás sloup i všechno kolem vás, jste na mol. To nejsme naštěstí. A není-li zde žádný pro vás, jste v Čechách. Je to dobré, nejsme v Čechách. Jsme v Rožumberku nad Vltavou. A tato unikátní meteorologická stanice hned vedle vyhlídky pana Šalamouna je právě taková, aby jsme se tady mohli pokochat krásným hradem. Naším cílem je dostat se nahoru, že? Jestli se nepletu. Ještě jako se zvědavý, kudy půjdeme, to ještě teprve zjistíme. Ale snad se nám to podaří nějak inteligentně, každopádně. Letošní kalamita, respektive kolika to je dneska? Dneska je 2. prosince. 2. prosince vypuklo to už včera 1. prosince roku 2023. Napadlo opravdu extrémní množství sněhu. Sněží vlastně pořád ještě teď, takže sníh neustále přibývá. Někdo tvrdil, že je to snad dokonce nějaký stoletý sníh. Nebo něco takového. Nebo že největší objem sněhu od roku, zapomněl jsem od jakého, a za posledních asi 20 let. Pane kolego, mám pro vás dobrou zprávu, půjdeme stejnou cestou zpátky. Tam nevím, kam to vede. Jakože můžeme jít i tam, ale vůbec nevím, kam dojdem. My se musíme dostat prostě dolů. Mám být první, nebo půjdeš první? A já nechci být. Jo, ty nechceš být? Takže já musím být první, tak já se vezmu rukavici. Už tam jsem. Nejsi ještě. Já jsem říkal, nejsi, očkej. Zatím se podívejte na krásnou zasněženou krajinu. A hrad Rožumberk. Co? Není to online, je to jenom, já to pak nahraju, máme to dokonce ve 4K, budeš se moct zvětšit každou sněhovou vločku a podívat se, jestli jsou naprosto unikátní. Začalo být zima, protože jsme se zde, opravdu válili ve sněhu. Tak, moment. Zde je ještě nějaká unikátní kaplička. Dobrý, do chvíli padat asi, možná zapadneme celý doslova sníh je až po, někam po kolena. Je to opravdu velmi kalamitní stav. Zde zvonička hradní, protože někde zde blízko je hrad. Počkejte, rozhlídnu se, jestli ho někde neuvidím. Ne, tak nevím. Hradební zvonička. Můžeme se zazvonit. Budeš tak odvážně, dojdeš tam. A jak mě uvedeš? Já to zkusím. Možná ne. Počkej.
Hradební zvonička, pozor, vystavěna roku 2003, ladění zvonu v tónu D dub, opravená roku 2019. Pojďme to vyzkoušet. Je to zhřezení, ne? To nebude zvonit. Slyšíme hradní zvoničku. Bum, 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 bum. Ale aspoň je pohyblivá, no a já jsem teď, ale mě leze sníh do bot, takže já teď musím někudy... To bylo zase nápad tohleto. Koho to napadlo? Jo, mě to napadlo. Tadle pán dole následuje, nevím, jestli tam čůrá na rohu. Teda, to se nesmí říkat asi. Tam je pivo a Rožumberg, na to restaurace, kterou můžete navštívit. Ne, asi ne. Tak, přejdu do trasy, kterou už jsme šli. Jak vidíte, nálož sněhu je opravdu rekordní. Ale to jako velice. Stromy jsou obsypané sněhem, domy jsou obsypané sněhem, dokonce hrad je obsypaný sněhem, druhá část hradu je také obsypaná sněhem, já jsem taky částečně obsypán sněhem. Hele, dolů to jde snáš než nahoru. Všiml jsi z toho? Od hradu, tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Já si pak za chvilku udělám přestávku, uděláme si tam střih a pak to nějak nahraju dohromady, já už nevím jak, ale uvidíme, kam to vydrží. Tak. Dalo by se jít samozřejmě online, to má své výhody a nevýhody, protože já jsem teď venku a nemám u sebe baterii, takže nevím, jak dlouho by vydrželo. Nebo spíš, jak dlouho vydrží telefon v této zimě, to ještě vyzkoušíme později. Nicméně, pivo Rožumberg, který se postavil sám slavný pan Rožumberg, nebo tam aspoň chodíval pít, nebo nevím. Mají tam krásný ten, jo, 1590, pivo Rožumberg, 2023, dej Bůh štěstí, jakože nazdar. A tady, jak vidíte, někteří už aktivně, někteří obyvatelé již aktivně prohrnuli uličky. A my jsme ji nemohli využít, protože nahoru žádná ulička nevede. Prohrnovač! Nazdar! Máva, prohrnovač máva. A to je sypáč, to je všechno dohromady. Tomuhle jsme jednou mávali, my tady máváme každému. Nicméně mají zde i různé betlémy, protože právě dnes je 2. prosince, což znamená adventní čas, když nám to začíná. A tak zde i v Rožumberku nad Vltavou najdeme několik betlémů. Jeden betlém, když jsme včera přijížděli večer, tak byl, to není betlém, ale pěkně to svítilo. Takže počkáme asi na večer a uděláme ještě nějaké večerní záběry. Teďka nesvítí, je to jenom prostě jako ozdoba. Tak přesně, oklepeme bodky. Nesmíme se nechat přejet, opatrně na to. Něco jede, já to slyším za náma. Ne, dobrý. Tak, já to tady vezmu takhle zatím sem. Dopoledne tady jezdili ještě různé rozhrnovače, traktory a vyhrnovače. Tamhle nahoře můžete vidět slavný rožumberský. Proč mám nakřivo? Už to mám nakřivo. Já s tím neumím pracovat, aby to nebylo nakřivo. Tak vydrž. Tak, slavný rožumberský. Výborně. V pohodě. Můžeme navštívit, nebo tam už jsme byli dneska, že? Ale stejně jdeme jinudy, protože tu se nedá projít. Musíme zpátky. Dobrý den. Zde je slavný Rožumbersko nadvltavský náměstíčko a kostel, všechno. Tamhle tu se ke splavu, tam však se jezdí po řece Vltavě tam a tak, jo, tak tam a zpátky z vyššího brodu. Tady máme stromeček vánoční, který bude hodně dlouho vzpomínat na tyhle Vánoce, řekněme, protože nečekal, že přijde vůbec nějaký sníh. Jak vidíte, globální změny teplot přinášejí sebou různé extrémy, což je třeba hodně sněhu, víc sněhu než obvykle. Prohrnovač, který má pauzu dneska už je v pohodě, už to tady máme pěkně prohrnuté a pěkně to tu máme už připravené. Tak. Zde, počkejte, já se vás takhle otočím. Hospůdka staré časy, opravdu velmi staré časy, jak vidíte, nikdo ji dlouho neopravoval, je spíš taková jako už lehce asi zapomenutá, ale staré časy opravdu, na ty se dá vzpomínat třeba tady v té hospůdce. Jinak kdybyste chtěli, můžete si tady koupit penzion restauraci, která je připravená na obydlení, nemá zatím žádný název. Někdo se tam asi vloupal, tamhle vidím rozbité dveře, a to nebylo, ne, když jsme šli. To bychom si asi všimli, to je asi něco čerstvého. Možná uvidíme současného obyvatele, třeba tam někdo zrovna přepadne někoho. Já mám takový pocit, že to tu nebylo. Hospůdka staré časy. O, vypadá opravdu velice, velice staře. Ne, já to vidím, dobrý, ale. Protože on si to přizpůsobí. Ale ne, někdo to tu opravdu rozbil.
Nesměl na tom šahat, aby nenašli moje otisky. Ty chuligáne. Ne, to jsem nebyl já. No, někdo to tady docela pěkně jako poničil. Každopádně penzion je připraven k prodeji, komplet se vším všudy. No, ale jako největší dominantou tak je samozřejmě tamhle jako nahoře hrad, ale pak je tady ještě dominantou ten kostelík, který, ve kterém jsme se byli podívat, když jsme tu byli naposledy. Andílci, kteří prakticky nejsou vidět, protože jsou krásně zasněžený a není na ní vidět skoro nic, protože jsou tak jako hezky pod sněhem. Nějaké starší domy a tak dále, nějaké stromečky. Mají tady spoustu stromečků, to ani v Písku nemáme tolik stromečků. To je velký stromeček, malý stromečky, všechno je to ozdobený. Krásná hromada sněhu, připomínající automobil. Tamhle další betlém, který tam zůstal velice. Nevím, máme tady stopy po bagru. Ráno tady jezdili, nebo dopoledne tady jezdili bagry a snažili se odhrdovat sníh. Nicméně, nevím, jestli tamhle zdejší betlém, který je tam schovaný, jestli bude vidět. A nevím, kudy teď ven, ale kalamita. Musím to celé obejít, ano. Moment. No, už to mám zase lehce pokřivené, takže já to ještě srovnám jednou. Budeme muset přijít na to, čím to je. To používáš fofer? Ne, ale občas se mi to takhle... A není to tím jaký zima? Možná je to tím, no, on je spíš, já nevím, čím to je. Nebo to možná neudrží tak, jak by měl, a možná to dávám špatně celý. Kdo ví, jak to funguje, ten stabilizátor. Tamhle je betlém. Tamhle se můžeme podívat na betlém. A můžeme si zde zaspívat společně píseň, půjdeme spolu do betléma. Což nepůjdeme, protože bychom museli překonat ty závěje a celé ty velké... Každopádně můžete vidět. Anděl. Tamhle to bude asi Josef s Marií a někde tam pod tou hromadou sněhu tam bude Ježíš. A pak jsou tam, asi tamhle to má být oslík a tamhle to, nevím co je, to je slon. Ne, žirof, ne, nevím co to je. Každopádně, jak vidíte, betlém je dnes velice zasněžen. No, moc hezké to tu mají, ale zase je to tu jako fakt pěkný. Podíváme se tamhle na most a tam někde ukončíme první část, pak jako já si skočím asi pro baterku a vypravíme se směrem na hrad. Máme teďka nějakou pauzu a nějakou přestávku. Takže uděláme to takhle ve dvou částech. Vidíte, paní úspěšně zametají auta. Stromečky úspěšně odolávají zvýšenému přívalu sněhu. Zatím nevidíme žádné sněhuláky, žádné další podobné věci, ale to vůbec nevadí. Hotel Růže, který je dneska zavřený, hotel Martin je také zavřený, protože není sezóna. Jo, hrad tamhle stále ještě vykukuje. Autobusová zastávka, WC, do kterého se nedá dostat, protože bychom museli přebrodit. A taky bude zavřený asi, jo. Mikulášská zábava se tu bude konat, jo. To je všechno je. V tomto kostelíku jsme se byli podívat minule. Škoda, že jsi tu nebyl, pane kolego. Je to kostel, který podle těch informací je teda opuštěný. Není v něm jako žádná stálá služba a servis. Nicméně jednou za časem někdo jako přijede, aby to zkouknul. A taky nám paní vyprávěla, že tam někde pravděpodobně možná v nějakém koutě leží a teď se zapomněl kdo, nějaká zapomenutá postava, o které nikdo neví, kde je pohřbená a pravděpodobně tam. Zazděná jeptiška. Ne, není to zazděná jeptiška. Hele, už to prohrnuli, můžeme se podívat na ty. Uděláme si bleskovou návštěvu, my jsme se tady ráno brodili po kolena sněhu. Kavárna u kostela. Tady jsou totiž fresky. Jinak, ten kostel má několik vchodů. A já si teď nevybavuji. Mám takový pocit, že jeden vchod byl pro tu honoraci, pro takový jako významnější lidi. A teď jsem si myslel, jestli to nebyl tenhle. Nebo to byl ten hlavní. Možná, že to byl ten druhý, protože tady ještě jeden vchod. Tenhle byl, myslím, pro ty váženější občany. Tady chodil ten pleb, takový ty obyčejní lidé, kteří jako šli prostě do kostela ráno, vyšli prostě, poklidili krv. Jo, já, pan kolega, nikoho jste neviděli. Nikoho jste neviděl. Jo, a tak. A tohle, myslím, byly dveře, kudy chodili takový ti jako lepší lidé, řekněme, lepší lidi. Teď jsem malým klous. A tady... velmi opatrně, pane kolego, je to tu velmi nebezpečné. Klouže to... Zde jsou totiž fresky, o kterých nám paní vyprávěla. Tamhle je nějak vchod pro... Už jsem zapomněl, pro koho, někoho. Asi možná, nebo nevím. Tamhle jsou jako nějaké ještě originální fresky z nějakého nutého století. Nevím, z někoho, prostě hrozně starý. Nejsou skoro vidět, ale jsou nějaké velice jako... Už jsem zapomněl, co s ním. Že vlastně ta informace je úplně k ničemu. Ale to nevadí. Vezmeme to tamhle tudy. Tam už jsme byli. Ne, myslím, jak jsme šli takhle za roh a tam se vlastně projde kolem a tak. Ne? Vrátíme se zpátky. Já jsem si myslím, že to je na místní vězení. To asi není vězení, ale mohlo by být vypadá tak, jako asi bych tam nechtěl skončit. No nic, dobře, tak my se vydáme zpátky, musíme opatrně, aby jsme neklouzli. Vypravíme se k našemu sídlu, kteréž to se nachází
je umíc. Je to velmi nebezpečné, je to tu velmi klouzavé. No, zatím dobrý, jo? Zatím ještě jsem to všechno přežil a zvládnu, takže dobrý. Každopádně letošní kalamita překvapila úplně všechny. Včera, když jsme sem jeli, tak jsme viděli dokonce dopravní nehodu. Před námi automobil, jak si vyjel ze silnice, opřel se... Prosím? Ne, byl to Mercedes, ale takového jako jeepovitého typu. A prostě nějak mu to klouzlo a opřel se prostě tam o plec, sjel do škarpy a nemohl se vůbec odsud dostat. Jo. Tak já jsem tam ještě pokoušel se, jak se zjistit situaci, co a jak. A když jsme stáli tak nebezpečně, tak nakonec jsme odjeli, nahlásili všechno a bylo to velmi dramatické. Zde je kříž s Ježíšem zatíženým našimi hříchy i sněhem. Sníh roztaje, naše hříchy zůstanou, budou vzaty a tak dále. Tady máte mašinku, kteráž to se nemenuje Tomáš. Tato mašinka se nemenuje asi nijak. Nevím, není úplně poznat. Teď bych tam musel skočit celý, abyste ji viděli. Takže nic. Nebudu skákat. Zde motocykl značky, víš, co to je za značku motocyklu? Možná, já už se nepamatuju, každopádně pod tím snem není skoro vidět, pod sněhem. A samozřejmě všechno v kulisách tady krásného hradu. Kam se půjdeme podívat v druhé části? To jako vezmeme takhle. Placené parkoviště a tak dále. Zde teda, jo, dole. A zde nejslavnější most tady, jak si v Rožumberku. Protože tu asi žádný nejde, mám takový pocit. A toto je most, a už se uklidil trošku, aspoň tahle strana, protože tahle byla taky za to. Už ji rozhrnuli a prohrnuli, už se po ní dá jít. Takže aspoň takto. Jinak vodáci tudy jezdí, normálně si tady dá i zastavit, takže kdybyste někdy jeli Vltavu, tak se tu můžete zastavit na krátkou zastávku a přestávku, můžete navštívit i tamhle místní hrad. Minule, když jsme tu byli, tak tamhle ta část byla zavřená a pak to byla paní, která nás pustila částečně tamhle do té zóny a tam je totiž Česká pošta. Ta má svoje nějaké vzdělávací středisko a je takové už takovým jako divným stavu a podobně. Věž, tam jsme se byli podívat kousek kolem věže, chodili jsme kolem. Tam nedostaneme k tomu ani k tomu. Já si myslím, že tamhle to je celé zavřené. A tamhle se dostaneme až na ten most a tam to bude taky zavřený. A dá se prostě nedostat. Ale je tam krásný výhled na celý ten, tady Rožumberk. Ajajaj, turisté jedou. Počkejte, zamáváme panu řidiči. Zdár. Turisté, asi z Německa. No a takhle to tu vypadalo ráno, všechno bylo zasněžené, včetně zábradlí, včetně toho, tady už to někdo pročistil. Zřejmě jsou zde aktivní čističi. Zde je jediná socha na mostě, která není úplně k poznání. Pacha, jede rozhrnovač, ale ten nerozhrnuje, ten teďka jede jen tak, jako cvičně. Můžeme mu taky zamávat, když jsme na tom mostě. Nazdár! Pan zdraví, to se mi líbí, takhle lidi zdraví, to je hezké město. Tamhle je sídlo, kde my teďka bydlíme aktuálně, že jo? Tomíci, vodáci, jaksi, a celý je to bývalý židovský obchod. Tamhle je vidět částečně, jak si bývalá výloha nebo hlavní vchod toho obchodu. Ale v skutečnosti to jsou dva domy propojené jak si za sebou. Je to velmi zrekonstruované, je to velmi pěkné. A uvnitř vypadá naprosto jako fenomenálně. Dalo by se říci, akorát tam trošku zima. Ale to nevadí, to zvládneme. A celý to vypadá velice pěkně. Bývalý židovský obchod, celá ta rodina nějak prostě zmizela. Já už si úplně nepamatuju ten příběh. Bylo to dost dramatický, až nakonec teda vodáci to nějak získali. Ta Jura. Juro! Nazdar! Zamávej do kamery! Jo, a tady máme ještě nějaké čističe aut nebo něco takového. No, Jura nic, no. Hele! Nevím. Každopádně slunečníky, tady si můžete posedět, asi pravděpodobně jenom v létě. Protože kdyby si tady sednul teďka v zimě, tak si nemyslím, že by to bylo úplně jako to nejlepší, co můžete udělat. A zase je tu krásný výhled na ten hrad a na ty vodáky, kteří tudy plují právě tou vodou, tou řekou. Ahoj, přesně, a můžete na ně plivat. Chci říct, že můžete je zdravit z mostu. Jo, žádné plivání nebude. No, tady my to teďka ukončíme na chvilku. Tam ještě budova, přesně, uděláme si krátkou přestávku. Já to píchnu chvilku na nabíječku, vezmu si baterii a potom pojeme tamhle nahoru, do toho kopce, k hradu. A prohrnutý to částečně, takže to bude dobrý. To zvládnem. Všechno zvládnem. A čističe automobilů, výborně. Hodně štěstí, hodně zdaru. A my se jdeme podívat sem k Tomíkům. A to už nevidíte, já se vám rozloučím tady tím pohledem, jak si na Rožumberskou řeku. Teda na Vltavu jsem chtěl říct. Tak zatím takhle, jo? Tak to je pro teď všechno.
loučí se zpravodaj, já,